Takhle, tedy si první přijdu a nejvíc to odprdím.
Pavlovice. Zastávka na znamení. Pro výstup stiskněte tlačítko signalizace. Příští stanice Pavlovice zastavíme. Stanice Ošerý. Zastávka na znamení. Pro výstup stiskněte tlačítko signalizace. Stříbro.
Třebíce, Branov u Stříbra. Zastávka na Znamení. Pro výstup stiskněte tlačítko signalizace. Zastávka na Znamení. Vystupujte vlevo ve směru jízdy. Stanice Dňovany zastávka. Příští stanice Plzeň hlavní nádraží. Konečná stanice.
Thank you.
pánové, příští stanice Kařes, pravidelný příjezd v 15 hodin 40 minut. Dámy a pánové, příští stanice Hořovice, pravidelný příjezd v 15 hodin 48 minut. Dámy a pánové, příští stanice Beroun, pravidelný příjezd v 16 hodin